Tak dobrý večer, milí přátelé. Já vás tu vítám již na 5. paleografickém večeru jménem Pražské studentské sekce České archivní společnosti. A tento večer se bude věnovat gruntovním a pozemkovým knihám. Co se týče písma, už jsme se s těmi typy seznámili minule, budeme se věnovat hlavně v české novogotické kurzívě, čili kurentu. Uvidíme, jak tady vidíte, písmo kreslené, písmo polokurzivní, písmo kurzivní. A zeptám se, je to někdo úplně poprvé, většinou vidím známé tváře, vy jste poprvé, tak mé jméno je Jana Jakubská a tady s kolegyní Vandou Foumňovou vás provedeme. Já se zabývám novověkou správou, novověkou diplomatikou, novověkou paleografií, kolegyně se věnuje kampanologii, epigrafice, historické ikonografii a struktura večera bude následovní. Na začátku bude to trošku one-man show, budu vám tady trošičku povídat o gruntovních pozemkových knihách, tak řekněme na 15 minut. Samozřejmě, pokud k tomu budete mít jakýkoliv dotaz, můžete mě stopovat, je to spíš interaktivní seminář. A ta další část už bude víceméně na vás. Vy budete číst, my vás budeme navádět, budeme vás nějakým způsobem směrovat. A minule jsem tady probírala ještě nějaké kudentní tvary. Vybrala jsem tady hodně jednoduché ukázky, takže si myslím, že v tomhle případě by to stačilo tak, že si budeme některé tvary případně rozkreslovat a pokud byste ještě k tomu samozřejmě potřebovali komentář, jsem tady. A v našich materiálech v předchozím večeru v testamentech najdete prezentaci, kde jsem ten kudent krásně, tam je to rozkreslené, máte tam podobnost s psacím písmem, máte tam často zaměnitelné tvary, takže se to můžete pověnovat i potom. Jinak také jsme tu připravili nějaké paleografické čítanky, co jsme doporučovali. Je tam klíč novověké paleografii, celá zásadní čítanka tady z naší katedry, autorky a dále ještě paleografická čítanka. Tak, jestli máte ještě k tomuhle úvodnímu vstupu nějaké dotazy, prosím. No jenom pro info, všechny prezentace už jsou na tom webu, takže to, co jsme jako dělali do teďka, tak už tam psali. A jsme říkali, že to bude nějakým službím, nebo tam jsou. Tak jen omlouvám se, poučí se o mě nějaký moribundus, tak mám trošičku hlasovou dispozici, takže když potom si budu při čtení odkaklávat, tak to není proto, že čtete špatně, ale proto je opravdu, že si čistím hlasivky, tak je na úvod. Tak můžeme vám dívat. Tak, co se týče gruntovních a pozemkových knih, já se vás zeptám úplně na začátek, slyšel jste někdo ten pojem, nebo ještě pro nové tváře? Ano, jenom se zeptám, máme tu nějaké historiky mezi námi, archiváře? Ano, tady samozřejmě sazenstvo katedry, takže já to vezmu úplně od začátku. Tak ten pojem grunt pochází z němčiny, pokud jste někdo mocný němčiny, asi tušíte, der Grund je pozemek. A v tomhle případě to označuje pozemek i půdu a je to v podstatě jakoby selský statek. Pohybujeme se v raném novověku a to je základní jednotka toho hospodaření. Jo? Ty gruntovní a pozemkové knihy zachycují v podstatě vlastnické vztahy k půdě a k nemovitostem. Dá se to pokládat za takový, pokud znáte katastr, dnešní nemovitostí, tak je to taková jakoby raně novověká obdula s trošičku jako úpravami správy. Ale dá se. Najdete tam, jak se měnila držba půdy, jak se proměňovaly rodiny, jak venkov reagoval na různé právní a společenské změny. A mají tedy samozřejmě význam nejenom pro historii, pro právní dějiny, ale hlavně pro genealogii. Pokud třeba byste chtěli zjistit historii vašeho domu nebo vůbec historii vašeho rodu, tak ideální pramen jít tam. A než se podíváme tedy do samotných knih, tak se podíváme na to, jak v podstatě venkov fungoval a kdo tu půdu skutečně držel. Tak, zkusíme to zase trošičku vysvětlit. Zeptám se panství. Setkali jste se někdo s pojmem panství? Představíte si něco pod tím trošičku? Jo, je to soubor vesnic, je to v hlavním centru, je nějaké správní centrum, jakoby zámek. Jo, je to tedy hospodářská základní správní jednotka. Pozor na to, často je to panství jako bráno jako synonymum šlechta. Není to jenom šlechta, může tu půdu vlastnit mnohou města, mají nějaká své vesnice, měla. Může to být církev, může to být panovník, tak to je jenom důležité říct na začátek.
Na venkově se tedy hospodařilo na těch gruntech a skutečným majitelem byla ta vrchnost, kterou jsme si teď představili. Ta půda se pronajímala. Není to, že by ten sedlák tu půdu vlastnil, ten měl v pronájmu. Držba půdy se evidovala různým způsobem. Tahle ta pyramida, co jsem trošku nastínila, odráží stav, řekněme, poloviny 17. století a vychází z takových dvou hlavních katastrů, o kterých se budeme bavit na jiné hodině. Je to pro Čechy Bermírula a pro Mulleravu plánové rejstříky. Takže máme tady hlavního držitele gruntu, sedláka s půdou, který je povinný potom vrchnosti nějaké robotě, to si o tom povíme později. Dále následuje chalupník, to už je potom držitel usedlosti s nějakým menším výměrou půdy. Dále zahradníka, řekněme takový opravdu drobný zemědělec, má nějaký dům, má minimální držbu půdy. Pak máme domkáře, což je majitel domu, ale primárně bez pozemku. A podruh, jakoby nájemce, řekněme dnešní terminologií, námezní dělník. A co se týče Moravy, tak tady se odvíjíme od zásadní starší jednotky plošné míry lánu. My asi známe trošku lán z dnešní češtiny, sládek třeba, velké, širé, drobné lány, nebo je to synonymum pro to, že je to někde hodně daleko, že je to lán cesty. A ten lán má zhruba asi v té době takových 18 hektarů. Vychází to právě z lánových rejstříků a synonyma tady pro tu pyramidu jsou následující. Láníka můžeme považovat za sedláka, potom toho pololáníka, čtvrtláníka. Tak takhle je to asi dobré. Máte dotaz k tady té držbě půdy? Nejste historici, archiváři, je to nějak jasné. Můžeme dál? Tak, můžu se tady ten povolání, je ten chalupní třeba, jako, ale ono to asi složitější, že převedení. No je to trochu složitější, ale dalo by se. Ano. Jo. Tady jsem šel, tak já jsem mám doma čtvrtláníka povolání, se stává tady z českých. Může to být, ano, najde se to, ale jako primárně by to mělo být Čechy Morava, ale samozřejmě najdete to, než se ty prameny, že ta vrchnost měla třeba, nevím, pozemky měla i v Čechách i na Moravě, mohlo se to tímto způsobem mísit. Tak, kdo ty knihy vedl? Dozor měl hejtman. Tak, ten hejtman byl v podstatě někdo, kdo měl na starosti vrchnostenskou kancelář. Je docela dobré říct si na začátek, že ta vrchnostenská správa běžela v takových dvou intencích. První se spravovalo panství a nad ním ty podané. A právě to byl takový jakoby ředitel provozu, řekněme, hejtman, a ten tedy dozoroval kancelář, zodpovídal se přímo majiteli, předsedal výročním soudům a právě na těch výročních soudech se dělaly zápisy do gruntovních knih. Zapisoval tradičně písař, můžeme říct i listovní písař. Co se týče řazení těch záznamů, není to úplně takhle vždycky, je to ideální stav, ale pohybujeme se zase v rámci jednotlivého panství. Že máte vrchnost, která vlastnila nějaké panství. Nejprve se ty záznamy vedly chronologicky, ale později ty si přibývaly, takže se evidovaly buď podle rychet, psí, pak usedlost a ta každá usedlost měla folio. Já se zeptám, setkali jste se někdy s pojmem rychta? Minimálně ti, co četli Malého Bobše v první třídě, ne? Tak tam ale Malý Bobiš pochází vlastně někdy z doby před první světovou válkou, takže tady už je to trošičku jiný rychtář, tady už je to relikt v podstatě těch změn, které proběhly po roce 1848 a tam už je to tedy v Malém Bobši starosta. Ten rychtář měl na starosti tu složku, co jsem vám říkala, venkovskou samosprávu, ale uvádím, říkám, hodně velké uvozovky pro tu venkovskou samosprávu, protože pořád ještě měli pravomoc nad podanými. V podstatě je to takový jakoby dnešní starosta, který měl k ruce své příslušné. A na výročních soudech se tedy konaly ty převody gruntů. Můžeme dál. Tohle bude asi nejzajímavější. Struktura zápisu a v podstatě, co z těch výročních knih nebo z těch gruntovních knih vyčteme. Tak ty zápisy nejprve vezmu písmo podle toho, kdy ty knihy byly sepsány. Můžete se tam setkat tedy s českou novogotickou kurzívou, s německou novogotickou kurzívou, takové úvodní zápisy, jak vidíte, tak byly napsány kresleným novogotickým písmem a jsou to většinou
z té starší doby jazykově české písemnosti, kde můžete ale napsat třeba přípisky vrchnosti, která tu knihu samozřejmě na tom výročním soudu revidovala, ale potom čím jakoby tam mladší doba, tak tím více vám objevuje němčina, hlavně pro tu první polovinu 19. století. A hodně se tam objevují latinské termíny. Ty latinské termíny jsou psány humanistickým písmem, podle toho to poznáte. A taková krásná situace je, že většinou dají nějaký latinský termín a přidají si k tomu třeba německou konceptu, ta už je zase v kurentu. Co tam tedy všechno můžeme najít? Máme jedno folio a to jedno folio odráží ten jeden grunt, tu usedlost. Je to takové analogické s dnešním katastrem nemovitostí. Je tam vlastník, najdete tam údaje o jeho rodině, jména manželů, dětí, sourozenců. Můžeme se tam setkat s jednotlivými převody, tedy většinou po smrti otce, tedy grunt převzala vdova a tím třeba její nový partner, ale pokud žil syn a pak se stal plnoletým, tak ten grunt většinou potom spadl na něj, ten nový partner byl tak trochu vyšachován. Najdete tam způsob nabití, cenu, nebo takový hezký pojem je vejrudník, to asi neznáte, to jsou prostě splátky těch trhových neboli kupních částek. Co se týče robotních povinností, nevím, setkali jste se někdo s pojmem robota s robotními povinnostmi? Asi vám to trošičku něco říká. Robota mohla být buď potažní, anebo potom přímo, že ji vykonávali, ale pokud se bavíme o sedlákovi, tak ten sedlák opravdu držel tedy ten grunt a měl pod sebou nějaké čelendíny. Ta robota se vázala přímo na grunt, to znamená, že nemuseli jít tedy pomáhat do vrchnosti sedlák, ale zkrátka poslal ty své čelendíny, aby tu robotu dělali. Ta potažní robota je třeba například mohly pomáhat při orbě nějakým způsobem, křížní, uklízení sena a podobně. Ale kde je to hlavně zapsáno, to je jiný typ úředních knih. Jsem vlastně na začátku neřekla, že to jsou úřední knihy, tak to jsou udbáře. Pokud byste hledali vyloženě, jaké se vázaly povinnosti, je to v těch udbářích. Tady je to zaznamenáno pouze okrajově. Můžete se tam také setkat s tím, jak v podstatě celý ten grunt vypadal. Máte tam živý inventář, takže zvířata, jsou tam vyjmenována mrtvý inventář, zjistíte, kolik tam měli plůdů, že tam měli brány a podobně. Vy opravdu víte třeba, jak vaše usedlost vypadala v minulosti. Potom od určité doby tam byly předpisovány smlouvy. Od počátku třeba ta trhová, potom od 19. století tam najdete třeba tu svatební, byly tam předpisovány kšafty, s kterými jsme se seznámili minulou hodinu a podobně, a samozřejmě datum a svědci. Jestli může dále. Tak co se týče pozemkových knih, tady je docela dobré říct, že pro to starší období takhle. Pozemkové knihy jsou starší a potom mladší. Zásadní je rok 1848 a pro to starší období bych řekla, že jsou to synonyma. Jo, evidovali v podstatě to samé, někde v pramenech najdete jako pozemkové knihy, někde jako gruntovní knihy a dočetla jsem se někde o dělení, kdy je velká skupina pozemkové knihy a potom jsou tam gruntovní knihy a ty typy jakoby nejstarších gruntovních knih, průtrechtní registra, ale v podstatě je to pro to období totožné. Setkáte se s tím od 16. do 18. tedy až 19. století a po roce 1848, kdy byla zrušena robota, asi pro všechny známe, potřebujeme trochu vysvětlit. Jak jste na tom? Ne? Vzadu? Tak v roce 1848 končí fakticky v podstatě vrchnostenská zpráva. Vy jste kejvala, tak můžete že znáte, výborně. Tak v případě nepotřebuji vysvětlovat. Zkrátka řekněme, že z podaní se stávají občané. Úplně takhle jednoduše a z vrchnostenské zprávy panství se vám stane jenom relikt, ta hospodářská jednotka, velkostatek. Co je docela důležité také, tedy, že se jedná o tu půdu v pronájmu, tedy tu půdu rustikální, která by měli ti podaní. Ale potom od různých změn se evidovala půda i dominikální, to byla půda svobodná. Docela důležitý zdroj jsou desky zemské, na které bude mít tady kolega přednášku, ten vám o tom řekne něco víc. A v podstatě, jak jsem to tady jednoduše nazvala, je to taková obecná evidence vlastnických vztahů nemovitostí. V tom roce 1848 se právě z té vrchnostenské kanceláře vedení přesunul na okresní soudy. A čili těch 1848 je rok, kdy vzniká faktická samospráva, tak jak ji znáte dneska. Můžeme dál. Důležité milníky, já vám to asi takhle úplně
všechno vyjmenovávat nebudu. Tady můžete vidět, že opravdu každá ta reforma přinesla nějaké ty technické i právní změny a všechno se to právě promítlo do těch knih. Vidíme, že velké změny přinesly tedy i josefínské reformy. V roce třeba například 1789, to, co jsem tady nenapsala, bylo nařízeno, aby gentovní knihy vedla přísežná osoba, později už je osoba s právnickým vzděláním a vznikly tady potom 3 základní knihy, hlavní kniha, dlužní kniha a kniha listin. Zase to vychází ze změn, které prodělaly desky zemské, o čemž vám řekne kolega. Také je důležitý vznik občanského zákoníku roku 1811, který stanovil zásadu, že ta změna vlastnictví vzniká teprve zápisem do knihy. Máme tu tedy rok 1848, jsem vám to řekla před chvílí, kdy tedy to vedení knih bylo přeneseno na okresní soudy a tak zhruba od toho roku 1874 vznikly moderní pozemkové knihy tak, jak je najdete na místních katastrech. Co se týče potom porušení kontinuity zápisu, dostáváme se do 50. let 20. století a ty pozemkové knihy byly definitivně nahrazeny v roce 1964 evidencí nemovitostí, dostaly se do gesce státních notářství a od roku 1993 je najdete v katastrálním úřadu. Víte, na nás takové to zkrátka DZ? To jsou desky zemské, jak se tady zmínila, ano. Omlouvám se, to je deformace z povolání. Tak, jestli můžeme dál, tak tady bych se vrátila k číslování, které jsem vám uvedla na předchozím slajdu, zavedení čísel popisných 1770 až 1771 a tady si můžeme podívat, jak se nám to promítlo do toho názvu. Zkusíme si to přečíst. Vládneme to takhle? Můžete i tady kolegové archiváři vypomoci. Jo, tady máte nahoře, napravo je folio kvarto. A zkuste tady, pokud se vám podaří přečíst zápis. Jo, kdybyste nevěděli, kolegové budou napovídat. Ve vsi krátko slyší výborně. Josef, je tam Josef, ano. A to první písmeno vám prozradím je Zetko. Jo, to opravdu špatně vidět. Zápis. Ano, zápis, skvělé. Ano. Máli. Ano, výborně. Tak. A na rurální chalupu, výborně. Ano. A teď to máme právě zavedení. Výborně, ano. Pod N a zkrátka pod numerem. Teď to máme 32 pod numerem 32. A jak už tady kolegyně přečetli ve vsi Hrádku. Jo, tak původně, pokud ještě nebyla čísla popisná, tak by tam byl jenom ten zápis Josefa Valy na plně rurální chalupu, pak se objevují čísla popisná, postupně tam byla připisována. Co je ještě hodně zajímavé, že to číslování provádělo vojsko a začínali většinou někde nejvýznamnější budovy té dané lokality. Takže jestli určitě jste se s ním setkali, tak číslo 1 má zámek, radnice, fara, přesně tak. Tak to je jenom, jak s tím můžete s tím setkávat. V současnosti tady už máme jenom, jak vypadají tedy ty nové pozemkové knihy, tedy ty 3 typy knih. Hlavní kniha, sbírka listin, máte pozemkové knihy, máte k tomu nějaké pomocné rejstříky, vidíte strukturu záznamu, víc asi není potřeba k tomu dodávat. Můžeme dál. A tady máme knihovní vložku. Pokud byste někdy chtěli zjišťovat historii nějakého domu, napíšete si na katastrální úřad a požádáte si o kopie z knihovních vložek. A je docela důležité teda vědět, co je Ačko, co je Bčko, co je Cčko. Ačko máte zkrátka, co na tom bylo, co je to za tu nemovitost. Máte tam ten popis usedlosti, pozemků, budov. Bčko je, kdo ji vlastní. Krásně se vám tam promítne potom, jestli máte dům jedna rodina, jestli tam došlo k nějakým změnám, jestli ho zakoupili, nějaké dědictví, spoluvlastnictví, podíly a potom, co se na to váže. To vlastnictví, nějaká reálná předvedená předkupní právo, probíhající řízení, zástavní právo a podobně. Tak můžeme dál. Tady máme jenom, jak to vypadá. I na přání tady
autora, který to poskytl, některé údaje zabyleny. Máme tedy tady katastrální území, dobrý, můžeme klidně už nechat, a kde je hledat. Jak jsem tady zmínila, ty pozemkové knihy po roce 1848 najdete na území příslušných katastrálních úřadech. Jo, je dobré podívat se, pod jaké panství ta vaše vesnice spadala a podle toho si vybrat tedy příslušný úřad na období okresu. Jo, jsou to okresní úřady. A co se týče tedy těch starých pozemkových knih, gruntovních knih, do roku 1848 ty najdete v oblastních archivech, dle tedy územní příslušnosti toho panství, a po roce 1848 okleštěného dostatku. Můžeme dál. Tady jsem vám jenom chtěla ukázat mapu, kam co spadá. V podstatě ta gesce těch oblastních archivů odráží změnu krajské správy v roce 1960, si to vidíte. Město Praha má tedy samostatný úsek, pak tam máme tedy východočeský, západočeský, podobně kraje. Co se týče Moravy, tak Jižní Morava, Moravský zemský archiv a potom pro Slezsko máte v Opavě Slezský zemský archiv. A tím bychom mohli přejít k samostatným knihám. Máte k tomu nějaké dotazy v úvodu? Tak, vybrali jsme si pro vás opravdu krásnou ukázku. Chvíli připravíme. Bude to pozemková kniha z Červeného Hrádku, která začíná v polovině 18. století, což by mělo být krásné písmo. Já si to tady hodně světlu. Červený Hrádek patřil rodu Vradů v té době. Jo, ten Červený Hrádek, znáte někdo lokalitu? Střední Čechy Kouřim, takže archiválii jsme tady převzali z online zdrojů, z oblastního archivu tady v Praze. A ještě, co je docela dobré, oni mají ty pozemkové a gruntovní knihy digitalizované, co jsem neřekla. A právě ty archivy využívají dva portály, buď to Vademecum anebo Porta Funcium, takže vy si úplně v pohodě můžete to takhle krásně doma najít, listovat, pročítat, prokousávat si zápisy. Tak. V Zámořském taky, ano, to máte pro východočeský bývalý kraj, tak v Zámořsku je to taky. Jo, dřív právě plnili badatelé, co se týče matrik a gruntovních pozemkových knih badatelné, a dnes už to všechno najdete online. Tedy opravdu můžete takhle z pohodlí domova bádat. Technická poznámka, není to ty komunikaci. Hradec ano, je to v podstatě, ale tyhle ty šlechtické věci má pořád archivní oddělení Zámrsk. Archiv Zámrsk teď prodělal reformu, že hlavní centrum je v Hradci, takže co se týče té vrchnostenské správy pořád, pokud byste potřebovali něco prezenčně, jezdíte do archivního oddělení Zámrsk, a pokud to jsou třeba nějaké podnikové archivy a podobně, tak sedí v Hradci. Ano? A třeba církevní knihy jsou v Hradci. Pokud ty nemají přímo ta církevní instituce, tak ty jsou taky v Hradci. Takže jsou taky v Hradci. Děkuji za doplnění. A máme tady krásné české kreslené logotické písmo. Takže začátek té gruntovní knihy uvádíme, komu to patřilo. Může nás to trošičku nasměrovat. Takže zkusíme, zase nebudu vyvolávat, můžeme hromadně, kdo ví, odpoví. Výborně. Ano. Vysoce vrozeného pána. Pána Jana, ano. Vraždy? Svobodného pána. Ano. Přesně tak? Ano. Ano. Jejich císařská královská vlasti. Perfektní. Ráčej. No, to nebude ráčej, pozor. Rady. Rady, ano. Královského. Ano. Rady královského. Ano. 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 Akcesor to tady vidíte z té latiny, hned se změnilo písmo a je to přísedící u soudu, pokud byste nevěděli. Ano. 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 Výborně. A já se zeptám, umíte si něco představit, co byl ten hlavní soud? Co mohl řešit?
Řešil otázky feudální držby. No, to byl specializovaný soud. A co se týče potom zemského soudu, to tady bude kolega vám blíže hovořit v přednášce o zemských deskách. Tak. Můžeme jít dál. To bylo vražda teda, jo? Tady to je vražda, ano. To bylo vraždu. Aha, a my se asi rozumíme, že něco říknout. Tak tady je další. Já si to musím najít. Mám ještě žádný vytvořovaný. Tak. Tady to nám bude dobře Takže index kalendární. A víme tedy, co je chalupa rurální, jako zemědělská, jako ta usedlost. Jo? Bychom věděli, o čem mluvíme. Tak a teď už tady budeme mít jména. Ano. Ano. Ano, máme tady Franty. Výborně. Ano. Eva Vlasáka, Matěj Samalský. Ano, a tady máte přesně to rozdělení, máte grunt, takže to znamená, že to byla větší plocha vlastně a menší plochu chalupy. Ale dost významnou, aby se dostala do gruntovních knih. Ano. Ano. Tak to se dneska děje. No, dneska teda opravdu to je. Ano. To bude spíš školní. Ano. Můžete klidně víc na hlas. Jana Kindla, výborně, tady slyším. Když tak to pak jako opakuji, Ano. by to bylo slyšet. Právě. A že máme Jana Kindla, ano. Tak o Kindla. Matěje Bertránka. Kovář Barská. Ano. Josefa Růžička. Ano. A pozor, ano, další. Ano. A pozor, ještě nad tím máme přípisek, jak jsme nepřečetli. Jo, tam to takhle Jiží. ano, a to docela nevidí dobře. A jak, ano, hospoda Jakuba. A co myslíte, že bude to další? Kočík, skvělé, vidíte. Přípisků se každý bojí, vy jste to hádali. Tak máme, protože máme hospodu pánskou, se k ní vrátíme, ano. Kyseckýho ne, to bude P, Vlaslova Píseckýho. Ano. Ano. Jana spíš, ano. Mlejn panský, Jana. Ano. Ano. Šalupa Jana, ano. Semotala spíš, takže chalupa Jana Semotala. Josefa Kníže. A ten přípisek? Nyní. A teď měníme písmo. Ano. Jana Poláka kancelářský, to je výborně. Vinopalna, ano. Jakuba. Ano, Vinopalna, Jakuba, Marka, Žida. Tak a teď tu máme, ano, Pohodárna a čí?
Ano, Jana. Holzhausera a zeptám se, trošku se tady zastavíme, jestli někdo víte, co je pohodárna. Prasovna. Výborně, znáte, můžeme dál. Ano. Láznovský, skvělé. A teď máme, tady už jsme se bavili o číslování. Takže numero. Když dělali edici, tak ta chybějící písmena se přepisují do hranatých závorek. Hodně se tady s tímhletím setkáte. N, cons, ano, jestli můžeš napsat. Že numero inscriptionis v tomto typu písemností, to budete mít hodně často. Počkáme, než kolegyně vypíše. Tak, jaké je to číslo? 60. A teď tady máme trochu němčiny. První písmenko je K, vám to pomůže. A je to z německého slova prodej. Začátek. Jak Kauf. Natürlich. Kauf bezeichnet. Takže máme Kauf a ten zbytek už jde vidět. Tohle slovo máme i v dnešní češtině. Tak první písmeno bude C. Tak vám to pomůže. Takže máme Kauf C. Potom. No a teď to vidíte. O, ano, tak máme Kauf Ko. Kon. Ano, Kauf kontrakt. Výborně. Kdybyste to chtěli přiblížit, takže... Ano, říkejte, pokud vidíte, nevidíte. Tady máme hezké německé slovo pro Václava, ano, Vencel. Ano. Komár. Ano. Vypadá jako komár kyště, tak se vidíš ty, nebo kyška. Co tam bývají? Kyška, takže komár kyška. Tak, první písmeno je E, máme tady zase němčinu. Ano, E. Máte tam E, ano, a ještě to pokračuje. Leute, přesně tak. Tak. A zase tu máme, už jsme to měli nahoře, vyluštili jsme to. Kauf kontrakt, ano. A zase se nám to opakuje číslo popisné. Numero. Conscriptionis 60. Ano. 61, takže Johann Čermák numero Conscriptionis 61. Ano, a je to už jenom kontrakt. Ano. No, možná Nesper nebo Nespor, co to vidíš? Nespor spíš. A dnešní variant je Nespor. Já se omlouvám, já teď jedu už ze skenu, takže to nemám úplně tak zřetelné, protože mi se nahalo připojení. Tak. Můžeme dál. Tam už nemáme nic. Jdeme k vlastnímu přípisu. Začínáme chvilku oddálený zase. Ano. A děvčí. Jana. Macháčka. Ano, takže chalupa žurální Jana Macháčka. Víte, ta chalupa má dvě L, to byl jako tehdejší pravopis, nebo je to bojení, aby to bylo lépe vidět. No to tak kaprovalo. Někde to můžete najít s 2 L, někde s 1 L a ten pravopis do dnešní doby se ustálil. Takže ano, psalo se to, mohlo se to psát takto. Ano, letapáně.
Ano. 20. Ano. Srpna, ano, augustí. A přejdeme a máme češtinu. Výborně. Ano. Ano. Takže s povolením vysoce urozeného pana Jana Václava Vraždy. Ano. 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 Dědičné. Vrchnosti tam je a před vrchností. Milostivé, takže milostivé vrchnosti. A co se děje teď? Činí se. Ano. Zápis. Výborně. Ano. Ano. Následujícím způsobem. Výborně. Tohle to je hodně ozdobené. Tak. Tak jak už tuto chalupu. Výborně, tak jak už tuto chalupu. Dle knihy gruntovní, ano. Folio 210. Ano. Ležák, výborně. Roku. A kolik máme rok? 1725. Následovně pak. Ano, následovně pak. Jemnější. Hospodář. Ano. A který hospodář? Jan Macháček, ano, tam ta jména se opakují. Rok 1739. Ano. Trhovou, ano. 50 kop. Ano, 50 kop. Pro ty, co neznají, tato zkrátka nám si napsala. To vychází z latinského sexagena a je to jednotka kop kusů v podstatě. 60 kusů a to je potud. Třeba můžete najít to v těch urbářích třeba kopa vajec. Nevím, možná někdo to znáte i v současné češtině, jsem se s tím setkala. Správný archivář nekupuje na kusy, ale na kusy. A kartonové. Přesně tak. Tak, a tak, jinak ta kopa je jako jedna z mála zkratek, která se nerozepisuje. I v edicích ji najdete takhle. To je pro mě vysvětlená, ale tu nerozepisujete. Většinou přepíšete 2 ostrýma eskama. Tak. A teď tady máme záměnu jedné souhlásky za jinou. Ujal, výborně. Zápisu. Ano. Ano. Ujal se zápisu. Námi, nebo na ní, pardon. Žádného. Ano. Neujal. To ne. Nevzal. Ano. A tam to zetko má nahoře zobáček takový. Podle toho to poznáte, často se to plete. Nevzal. Proč tehdy, ano. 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 Pro dobrý pořádek, ano. Tato chalupa, výborně. Jemu, Janovi, ano. Macháčkovi. Pak ty máme rozdělené slovo manželce a dětem. Ano. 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 Tak teď máme slovo, které je spojené, ale rozdělené v reálu k ní. Ano. Přináležející má rurálníma. Kolma, ano. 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 Zápisu. Ano.
Zaznamenané jsou, ano. Ano. Předešlou. Ano, jako předešlou psáno. Jo, tak dneska se vyslovují jako až, takže předešlou. Takovou. Ano. Se, a co se s ní děje? Přivlastňuje, výborně. Ano. Ano, ale tady je psáno A, takže no kterou už to sumu. Jan Macháček. Ano. Ano. Jsem si naučila. Tak. Takže? Roku, ano. 36, výborně. Ano, a tak. Dle. A činěné. Učiněné, ano. Pořádnosti, skvěle. Ještě, ano. To je hezky rozdělené, tohle slovo v současné češtině je spojené. Každoročně, ano. Ano. Doplácet má, ano. A teď tu zase máme částku 14. Které, ano. Patří, skvělé. A teď to tady máme vypsané. A kolik patří milostivé vrchnosti? 5. A ještě tam zatím máte takovou zkratku, a to by mohlo být Míšinských. Ano, nápadníkům. Ano. Vysvětlíš, Míšo, nápadníkům? Máš tady. A proto správní vysvětlení, tady kolega jinak dělá právní dějiny. Nápadníci jako teda osoby, kterým vlastně svědčí ten dědický nápad, proto nápadníci. Jo, takže nejsou to nápadníci nějaký tam v rodině, ale je to takto. Jakoby dědici teda vlastně. V podstatě dědici, ano. Tak a tady máme zase hezký latinismus. Facit, ano, jakože to činí. 14 od Míšinských, ano. K této chalupě tady někdy slyším, ano. Patří, ano. Ano. Zanechávají. Ano. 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 Případnosti, výborně. Totiž. Ano, pole. Nebo poli, ano. A jaká pole? Teď to máme s tím, tato pole je v určité části roku, se s ním něco děje. No, ono se někdy orná, vorník, přesně tak. Je to v podstatě, dneska to máte pole vorní, je orná půda. Zemědělská. Není to louka, není to pastvina, je to orná půda. Ano, za hluboký. Ano. Ano. A teď to máme jednotky. Ano, tady máme ty strychy. Ano, od 5 strychů. To je tedy jednotka, která se používala, najdete to se ve starých českých zápisech v pramenech a ten strych má žádná celá 285 hektarů pro toto období pro české země. Bylo to zase, ty míry byly různé regionální, nemusí to být tak striktní. A tady někde se to můžete podívat v pauze metrologická příručka, kde se můžete blíže seznámit s těmi jednotlivými mírami. Tak, zkusíme další. Tady je, že máme škrtnuté 2 jednotky další. První je Věrtel a druhá je Mířice.
tak ten věrtel má nějakých žádná celá 19 hektarů a Měřice žádná celá 92, když se to méně než polovina hektarů. Ale zase mění se to. Pro určitý kraj může to být jinak, záleželo, odkud pocházela ta vrchnost. Tak, můžeme jít dál. Ano. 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 Nemusíme opakovat. Ano, strych. Věrtel Měřice stačí. Větel? Věrtel, pozor. Jo, věrtel. Já se omlouvám, já mám zastřený hlas dneska, takže já jsem to řekla špatně, věrtel, a můžete se setkat i s tím, že jo, nějakým synonymem. Používá se věrtel synonymem? Ne. Já se ptal, že věrtel a Měřice jsou objemové míry. No to můžou být. To můžou být. Jak plošný, tak ano. Jako obojí. Obojí, ano. Takže se tam měřilo na svůj. Ano. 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 Zahrada. A teď tady máme suma, ano. Jinak tady šára nad M znamená, že tam písař vynechal jedno písmeno, v tomhle případě také M. Kdyby to bylo sumu A, ale písař šetřil místem, můžete se setkat s tímto, tak to zkracoval. Tak 8, ano, a čeho? Kusů, ano. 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 Zase 13 cyklů, ano, věrtel Měřice. Luka, přesně tak. Za hlubokým, ano, tady jsou krásně ty podmístní názvy, jak vidíte. Ano. Ano. Přesně tak. Ano. Zase 1, 1, 1, ano. A ta celková suma. Ano. Ano. Ano, ano. A to musí na německý zkratky, jak bylo o Měřice, nebo na tom... Tyhle jsou český. Co to vlastně tam je za Ty jsou české. Já tam nevidím pořádně, jestli se podíváš u sebe, já to mám rozmazaný, svý slíkovky, takže bohužel... Jenom jestli bys tam řekla, co tam je za viditelný směra. To je tam věrtel. Děkuju. Jo, jenom je to teda jako přeškrtlý, že nebo je to taková značka z toho. Je to zkrátka, proto opravdu je to, tohle je v češtině. Jo. Tak a teď už můžeme číst celý svůj text. Když je pravda, že většině možná se s tím člověk setká jako věrtel. Věrtel potom, ano. Jako čtvrtina. No, ano. Já jsem stejně nakonec slovo. Naproti tomu, ano. Oni druhá by povinná jíst. Ano. Ano. Máme zkrátku. Ano. Daně. Ano. Vy, ano. Vybejvati. Přesně tak. Vybejvati, ano. Tež Ano. milostivé vrchnosti. Ano. Aurodu. Pozor, to bude úrok. Tady bude úroda, ale úrok. Aurodu. Ano. Stále dokladu. Ano. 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 Každoročně. Při svatém Havle, ano, tady máte zkratku svatém, jenom pokud byste chtěli písmena svatém Havle. Jinak svatý Havel byl ten svátek, při kterém se většinou platily tyhle poplatky. Ano, a také to byl svatý Jiří, potom zase pro to letní období, většinou i takhle zasedaly ty výroční soudě na svatého Jiří, na svatého Havla. 16 lidí.
A teď tady máme pozor, máme tady jedno a pokud teda měli jste tady úrok a bavíme se v nějakých částkách. Takže tady bude FR jako florin, to je ale z němčiny a to znamená zlatý. To se najdete i v českých písemnostech FR. A pak máme 10, a je to menší jednotka, krejca, písaně, KR, to už znáte. KR nebo jako X, Taky. Tak možná to špatně vidím, ale to spíš bude to X-ko. Rozmazaný. nebo tam byla XR. Taky. X. Ano. A teď k tomu máme ještě jednoho živočika přidali. Jednu slepici, ano. Za ní Ano. krejce. Ano, tak to bude to X, tak už to vidím dobře. 7 krejcarů. Za. Co to je, ano, řekla. Přádlo, ano, tady slyším. Za přádlo. Ano. Tady jenom říkáte 12 krejcarů, klidně můžete nahlas, mluvíte se. Říkáte to dobře. A pokud ne, tak to dáme dohromady. O 2 děti. Tady to bude spíš jako o 2 děti. Nebo o 2 děti. Jo, o 2 děti. Jo, je tam má. Tak to vidím. Tady tak to vymáte. Je to A. Co je přádlo? Tak teda netuším, nevíš. Nějaký lék, nějaká tkanina. No, není to úplně, nebo už je jako zpracované leno a už je to udělané na to, že se z toho teprve dělají dítě. Děkujeme. Je dobré si připravit kolegyně na chyváčko. Takže o 2 děti. Následovně povinnou robotu. Ano. Tady máme tu robotu, jak jsme zmiňovali. Starého. Ano. Obyčeje. Obyčeje, ano. A fotbáři, ano, zmiňovali jsme, vždy si zopakujeme znova, to jsou ty typy knih, kde jsou evidovány tyhle ty typy roboty a vůbec povinnosti podaných vůči vrchnosti. To vás zajímalo tohle, najít si fotbář v oblastních archivech. V Číně. Ano, Zaznamenání. ano. Pilně, přesně tak. Vykonati, ano. Ano. Dles, ano, to je to takové, potom Dčko je něco rozmazaného, ale bude tohle. Ani to spíš ale, že je to tam taková to rozštípení u toho, ale až to udělám takhle. Ale pak Ostatně dál. Nebo možná dokonce, co tam vidíš, ty tam je? No lepší skénu. Mně to přijde trošku jako očko. Jako dole nakonec. To jsem tam viděla poprvé, ale říkala jsem si, co by dole. A kdo hlasuje pro dole, řekni mi, že to je dole. Kde dole? Kde dole, právě. Ale potom jako to tím Dčkem vypadá, že tam něco je zamazaného. Jdu dále teda. Ale to by spíš podle významu, když to čtu dál, mohlo být to dále. Takže pokračuje. Asi by to déle, druhé, dále, No, dále, to smysl. právě. Pak zkusíme dále. Stopně dále pát. A nebo je to ale a ten už tam byl. Byl to nějaký klas. Jako možná, ano. Ale pak jestli to spíš nebude jak tady, ale jak. A tam nevidím to, ale Je to jak. je to jak. Ale jak? Na věrného, ano. A poslušného, výborně. Podaného, ano. Přísluší se, ano. Ano. Ano, takže aktum, víme, co je aktum? Aktum, že je dáno. Takže máme aktum na
Ano. Na zámku, ano, a jakým? Hradeckým, ano. Ano, ano. A tahle ta zdánlivě příslova je jedno. V podstatě. Ano, svrchu. A ještě k tomu, ano, svrchu psaného. Ano. Na to. Klade. Dole, ano. Dle a účtu, ano. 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 Milostivé věrnosti, máme zase zkrátku a kolik? 5. To. Přesně tak. Já tady koukám. Já tady mám úplně nějaký jiný stem, takže si můžu zde číst. Takže můžeme zkusit dál. Zápis je na sebe. Ano. Zápis je na sebe. Ano. Jako neboští. Ano. Ano, Neboštíkovi, přesně, tak tady máme ty dědické vztahy. Ano. Ano. Ale tam páni 1770. Ano. Ne. Ano. Ano. Takže februáří. Je to februáří. Je to, já to mám strašně rozmazaný, pak si dáme konzul. Zmluví a vědomí. Ano, zmíní, a vědomím. A vědomím. A vědomí. Ano. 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 Jana, ano. Tímto způsobem. Tak a co udělal? Měli jste tam neboštíka? 3. Křížení vše. Křížení vše. Přesně tak. Ano. Ano. Jmenovaný. Ano. Serváče. Ano. Zvedroce. Ano. Ano. V roce 1766. A době, ano. To neboštíkovi. To by za zkrátku, že to je jenom DEB a tady tam dvě kliky. Ano. To je ta zkratka. To je ta zkratka, přesně. A s tímhle se třeba setkáte i v matrikách s touhle zkrátkou, to je hodně časté. Většinou takové jako ozdobený vrtulky, dole takové jako smyčky, nahoře kontrakcí bývají čárky, setkáváte se s nadepsaným jedním, 2 písmenkama na konci. A nebo písmena ze začátku, z prostředku a z konce, nebo třeba nějaký náš milý nebo. Tak. Takže máme tady Neboštíkovi, přečetli jsme Janovi Macháčkovi. 2 děti. Ano. 3 živobytí. Ano. Teda 2 děti. 4 živobytí. Ano. Měla tady, jo. Měla, ano. Až to se má nemá. A až sama nemá, takže se o ně musí starat, ano. Však, ano. Ale. Ano. Takže tu máme rozdělené slovo. Ano, tam slyším dále. Pak máme dosa, a na druhém dosava D, tady ještě možná napojené takové. Dosava D, Posud. ano. Ano. Zápisu, ano. Za. Ano. Ta. Tohle je hezký tvar. Ano, jako mohovitost. Jo, jaký má, jak mohovitost.
Ano. Která se tehdy, ano. Ano. Při té chalupě, tam slyším. A co se tam? Vynacházela. Synonym. Ano, vynacházela. Ano, nikdy zaznamenána. Nebyla. Proč? Ano. Ano. Pořádek, ano. A uvarování, ano. Ano, všech. Budoucí. Rozepří, výborně. Odevzdává se tato chalupa. Jemu. Janovi. Ano. Výborně, tady slyším. K jeho užívání, skvěle. Tak dále. Tady máme V na konci. Zatím užívání je V. Ano, vše. A ještě to pokračuje. Předešlé, ano. Takové srně. Ano, trhové tady spíš. Trhové, ano, trhové srně. 50. Ano. 50, výborně. Ano. 66. Ano. Jan Macháček. Ano, a můžeme na hlas, na kterou sumu, ano, až do roku 1766 Jan Macháček, nebojte se mluvit na hlas. Vyplatil, výborně. Jan Sedláček. Tam je jenom Jan Sedláček, no, není to Jan Sedláčkovi, nebo je tam Jan Sedláček, tak. Jo. Tady je to rozdělené slovo. Následovně tam slyším, ano. Ještě. Ano. Ano. Zůstává. Ano. Které, ano. Patří, ano. Zase máme tady ty nápadníky, ano. Mimo, ano, tady slyším. Mimo toho. Vyplacení, ano. Ano. Janu, tady slyším, ano. Janu Macháčka, tady vidím. Ještě, ano. Ano, 3. A znovu. Ano, přistoupení. Jana Sedláčka, ano. Zůstalo, ano. Na movitosti, ano. Totiž. Jedna kráva, ano. Ano, skvělé. Ano. S dvojitým V, ano. Jeden vůz, takže tady máme ten půtách. A s čím? Ano. Příslušenstvím, ano. Ano, zase 10 tady a potom pluh. Jeden pluh, ano, a co v pluhu ještě se používá? A brány, přesně tak. No. To je jako pluh, ale je to pluh, ano. Jeden pluh a brány, ano. Tak, tady trošku jiné písma. A poněvadž. Ano. Ano. Macháčková. Tuto chalupu. Ano. Svíceři, výborně. Svíceři. Ano. Nynější. Hospodyní. Ano. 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 Tak, teď máte předložku a podstatné jméno.
Tak, předložku, co tam vidíte? Z tam je to první a potom to slovo podstatné jméno z ohledu. Přesně tak. Z ohledu toho, ano. On, ano. Nejnižší hospodář. Ano. Je. Ano. My tady máme k, ono skakuje trošku na řádek, ale je tam k. Jejímu. Ano. A k jejímu čemu? Zkuste popisné. Vy tam je. A z tam také je. Akorát je nad tím ještě takový háček, tak máme vy, že? Vyžár. Ano. Vyzvání. Vyžádej. Se tam zdá, že by to bylo jako vytvoření vyžádání, ale moc to nevidím, co tam prostě jen, že to normálně No, jako vyžádej. mně to přijde jako, že jako to vyžádání, ale kdybych to Vyžádání, ale to je opravdu oškluvé. to je takové nepovedené a nedotažené. To je hezký, ono prostě to Takže to vyžádání, ano. Tak a vyžádání, a zase máme slovo rozdělené, ale je to jedno slovo. Každoročně, ano. Až do její smrti. Ano, až do její smrti. A teď máme jednotku, číslo a 6, ano. Ano, síla. Strychu, výborně. Žita, ano. Vrátit je dobrovolně. Ano. Je to chalupy. Ano. Se vynachází. Ano. Následují. Ano, takže následovní a Případnosti. případnosti. Výborně. A čeho tedy? Totiž. Tak. Ano. Jsme v půlce. Vím, už tady bude jenom 5 strychů. Tak zkusíme další řádek. Ano. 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 Zase tady máme věrtele a měřice. U ohrady. Zase máme, ano, 1, 2, 3, 2. Ano. Ano. A teď tu máme zkratku, jako suma, výborně. SA suma. Předtím jsme to měli zkrácené jenom o jedno M-ko. Tady už to máte SA 8, ano. A čeho? Kusů, výborně. Pod, ano. A zase 13 střechy věrtely. Měřice, dále. Ano. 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 Dočteme tady ty hodnoty. Ano. Ano. 1, 1, 1 a suma. Ano. Já se zeptám, chcete si dočíst ještě nakonec, jestli vám ukážeš, kolik to je textu nakonec stránky, a nebo už chcete přestávku? To dočteme. Chcete to dočíst, to je statečný. Tak. Naproti tomu, že to je chalupy. Ano, výborně. Tak to bude rychle. Po přestávku nás neokrademe. Tak, teď tu máme. První je Bčko. A pak je Očko. A dvojité Včko. Povidem, výborně. Jest, ano. Jejich. Ano. Císařské a královské. Daně, ano. A zase výbejvati. Těž. Ano, jako tež. Milosti. Ano, milostivé milosti. A úroku, ano. Neustále oplasu. Takže Skvěle. ročně. Každoročně, ano. Při svatém Havle. Při svatém Havle. Výborně. Jeden floren, 10 kryc. A zase to je to Ano. je slepice. Je tam ta slepice, smažila vajíčka zalacená, ano.
Jako armzaníci. Ano. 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 Podváděti. Následně. Ano. Je to rozdělené slovo. Takže na tom řádku máte prvně, ano, povinovanou robotu, ano, dle, ano. Teď máme název té knihy, jak jsme si říkali, ten máme nejpíší, ano, užváře, ano, pilně, vykonáváti, ano, ano, ostatně, ale, ve všem, ano, jak na, ano, jednoho podaného, přísluší se zachovat je, ano, aktum, zase dáno, a kde? Zámku, ano, hradeckým, ano, ano, svrchu psaného. No, oni nechtěli opakovat znovu tu doplňu, takže si napsali svrchovaného a na závěr trošičku němčiny, vrchnost stvrzuje zápisy. Tak. Takže jsme Gegenwärtige, ano. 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 Von, ano. Von mir, jako ode mě, ano. Že ten zápis byl ode mě. Als Obrigkeit, jako vrchnosti. To by mohlo být. Ratifiziert, schváleno. Že byl jako ratifikován. Ano. Achtung Prag, ano. Den. Ano. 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 No ale tak německy, ne? Nemáme němčinu, máme palavu. Ale během palagrafie si říká, že pokud je text německý a docentské Ebelová by řekla, že ty všechny data se musí přečíst. Ale naštěstí tu máme minimum archivářů, takže já bych brala, že to umím přečíst. Tak, jenom ještě přečteme tady název vrchnosti, jméno. Ano. Zase ne jako nekomoc. Ano. Výborně, Macima. Vencel, ano, Václav, Vražda, ano. A tohle to bude zkrátka Freiherr. Pokud jste všichni občerstvení, napojení, nakrmení, tak můžeme začít s druhou částí našeho paleografického večera. A tady jsme si pro vás připravili gruntovní knihu z Kolínce. Tušíte někdo Kolínec, kde by se mohl nacházet, nebo Kolinec v podstatě? Kolinec. Plzeňský kraj blízko Krumlov. Tak jak vidíme, střídá se nám tu čeština a němčina, nebojte se, kde to hlavně ta čeština. Ta němčina tady je pouze jeden přípisek. Tak můžeme začít hned levým úplně horním rohem. Zkuste ještě tamhle, jak máte to kolečko ozdobené. Co tam vidíte? 4. Ano. Ano. Že tady máme právě ty floreny a tam byl kolek. Ten kolek se nacházel na té původní listině. Jo, protože tady máte v podstatě přepsaný už nějaký typ smlouvy. Není to originál té smlouvy, existuje někde mimo jako listinu. A pokud to většinou najdete takto oránované, tak to značí, že ten originál bývá pečeť, bývá kolek, tak máte na té originální listině. Teď už můžeme přistoupit k samotné listině, zase tady máme ještě úplně napravo, zase jsme folio secundo, jako druhé folio. Tak. A můžeme začít. Kontrakt jsme přečetli. Ači. Ano. Nakoupený hospodářství. Výborně, nakoupený hospodářství. V městečku. Kolínci, ano. Pod číslem. Ano, jako pod numerem 17. A teď tu máme němčinu. Ano,
Würzgrund, ano. Tady tu máme zkratku Bücherlichen. Tady vidíte B, U s přehláskou, Ch, E, R, L a zkratka. Ano, ano. Já vám to přeložím, až si k tomu ještě přečteme další slovo, aby to dávalo smysl, protože tohle je přídavné jméno. Já mám k tomu teď podstatné jméno. Ein, ano. Einvertreibung, ano. A je to právě vklad do té gruntovní knihy. Tady máme jenom limit. Jo, to R by mělo takový nahoře zobáček. Potom uvidíte v té předchozí prezentaci, ono se to Ečko a Rko hodně plete. Když toto Ečko je nahoře takové odle. Takže limit. Ano, bevědět. Takže tímto se povoluje vklad do gruntovní knihy. Tak, a kým? Ano. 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 Jako vrchnostenským zase máte tady zkratku. Ano, vrchnostenským úřadem. Amt je úřad. Tady máme kde, ano, konínec. A kdy? Výborně, slyším němčinu, 23. oktober. A rok můžete česky. 1807. Výborně. To je paráda, máme tu germanistu. Tak, co vidíte za písmena? Loco sigillum. Je to z latiny. Sigillum je pečeť a značí to, že na té originální listině je přitištěná pečeť. Nebo přivěšená. Originální listinu jsem neviděla. Loco sigillum z latiny na místo pečeti. Ta bude možná se nacházet v rodinném archivu, pokud se neztratil jednotné zaměstnání. Tak, zkusíme jméno. A máme jméno zkrácené. Josef, ano. Placatka, ano. A kdo to byl? Ano. Amt, Walter, úřední správce. A teď už přejdeme na naši mateřštinu. Ano, ne roku. Níže, ano. Níže jakého? Postaveného, výborně. S povolením. Ano, slavného. Vrchnostenského úřadu, ano. Stal se, ano. Prodej, ano. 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 Javorským, ano. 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 Kolínce. Jakožto, ano. Prodávající. Zjevné, ano. A Vojtěchem Sukem, výborně. I jeho, skvěle. Manželkou. Tam možná bude ještě na druhém řádku, tak Josefkou, nebo pokračuje to. Ano. Zemsy, a jaké? Tak zkuste po písmenách. A U, výborně. Tam značku, jak vidíte nahoře, to je nad U. Aučína, ano. Aučína, dohledala jsem, že by tam mohl být Účín, okres Klatovy. Oba, ano. Kupující. Z druhé strany, ano. Následující, výborně. Ano. Umluven, výborně. Ano. Zavřen. Zavřen. Umluven a zavřen. Ano, umluven a zavřen. Jo. Zavřen. Zavr, zavřen.
totiž. A teď tady máme, pojedeme na další řádek, úplně nalevo, máte P, M, O, a to máme jako primo z latiny, za prvé. Prodal. Prodal, výborně. Jan, ano. To bude Jan s dvěma, no, prodal Jan Javorský, no, to bude v nominativu. Dle, ano. Plnomocenství, výborně. Jeho syna, ano. France, ano. A tohle to je DTO jako dedátor, jako z data. 18. Ano. Ano, 18. července. Ano, to je rok tohoto roku. Jak se, ano. Vynachází, ano. Při úřadu, ano. Rychtářském, ano. Protokolu, ano. Tak, přijedu. Numero, ano. A exodo. Exhibitionis. Numero exhibitionis, jakoby v podacím protokolu. 36. Jmenovitě, výborně. Dům, ano. I, ano. S, skvělé. Pozor, je to vlastně, dnes tady celou dobu mluvíme o gruntovních knihách a tady to bude jako s gruntama, akorát psáno s gruntama. Ano, tak. Jak ho? Pán, ano. Nebo, ne, tady bude pozor, sám, pardon, sám. Tak a tohle písmeno jsme měli v těch kruntech první, takže ano, tak co by to mohlo být? Koupení, výborně, psáno koupení. Měl, ano. Ano, od France Jelínka. Dle. Ano, kruntovní tady zase. Knihy, ano. Ano. Folio, výborně. 214, ano. Jence, ano. Vynachází, přesně tak. Čtete rychle, než si já stíhám předsvakávat. Ano. Vyměření. Ano, vyměření. Ano, gruntů. A tady už gruntů, jako gruntů. A tady už napsal Gčko. Totiž, ano. Pole. Ano. Numero. Ano. Topol. Topografický. No přesně tak, topografikum. Tak, číslo? 60. Ano. Ano, vo. Ano, sám lauce. Lauce. Hot. Ano. A čistin, ano. Sáhy. Ale pozor, ještě před tím sáhem máte takový čtvereček, takže čtverečního sáhy, ano. Takže přibližně nějakých 3,6 metrů čtverečních. Tak. Ano. Na Petříně, ano. Na Petříních tady mají, ano. 3 jitra, ano. Ano.
A ty jitra teda to bylo nějakých žádná celá 6 hektarů. Jo. Původně se říkalo, jako, že ta plocha, co ten oráč zorá vlastně od rána až do západu slunce, proto jitra v němčině morgen. Tak. 588, ano, a kde? Ano, za Hůrkou, ano, psáno au, za Hůrkou. A zase tu máme čísla, to je jednoduché. Ano, 3. Ano, a 2 třetiny. Ano. Ano, když jsme za Hůrkou, tak teď jsme pod Hůrkou. Ano. Zase čísla jednoduchá. Ano. Suma, výborně, kolik? 10 liter, ano. 15 čtverečních sádů. Tak. Louka, ano. Ano. Na Pepřiních, výborně. Ano. 1 litro. Ano. Zahrádky. Výborně. 306. Ano. Ano. A zase máme číslovku, ještě jednoduché. Ano. Tak tady máme, to jsou ty zahrádky. Ano. Za stolou, hezky napsané. Ano, 58 a 1 třetina. A teď tu máme sumu. Ano. 1 litro. Ano. Čtvereční sádů, výborně. Teď se pustíme zase na text. To vše. Ano, to vše. Jmenovaný. Vodikovi Sukovi. A jeho? Ano. Ano, Josefce. Ano, za dobrovolně vymluvenou sumu. 3000. Výborně, 3000. 100, ano. Zlatých. Ano, tady krásně skáče z humanistického písma do kurentu. A tady ta značka potom dole, jo, tak to značí, že text pokračuje na následující straně. Vypadá to ošklivě, ale rovně se rozečtete. Tak já se jenom taky předskočím. Tak právě, ano. Ještě jsem se chtěla zeptat, mohli bychom se vrátit a zkusit přečíst přípisek, jestli se troufnete. Z toho prvního chcete to zkusit? Já to tady taky musím přeskočit. Jo, jsme tam. Výborně. Svatební smlouvy, ano. První písmeno je T. A teď je to také jako nespisovné, dneska to tahá za uši. Tejkající. Ano, tejkajíce. Se, ano. Máme tohle, to je celé jedno slovo, ono vám to tam zasahuje ze zhora. Postoupení. Ano. Postoupení. Ano, postoupení. Postoupení. Podstoupení, ano. Tam to Dčko, no to má, že to Y ze zhora. Podstoupení. Celého, ano. Celého, je tam Ečko. Celého. Právo. Ano. V tom, výborně. Kontraktu, ano. Kněze. V knize, ano. Svatebních, ano. Smluv, ano. Číslo. Ano, numero 8, folio 10. A tady máte odkaz na tu originální knihu těch svatebních smluv, jo. To sem bylo přepisováno.
No, tak zkusíme ještě tenhle přípis. Ano, a víme, co je obligace. To je jako nějaký závazek dluh, jo, který se má vyrovnat. Tak to je obligace. A čí? Josefa. Ano, Josefa Anderle. No 327 Výborně. Ingrosírovanou. Ano, a víte, ingrosírovaná, se zeptám, co znamená? Ingrosírovaná, jako že jsem byla úředně zapsaná. V podstatě, pokud psal nějaký písař listinu, třeba ještě ve středověku, tak se mu říkalo ingrosátor, že vyhotovoval čistopis. Takže jsem byla zapsaná. Tak, a teď tady máme už dne, ano. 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 No to tam bude jako 1800, ale většinou tu jedničku napsali s tím, že to je jasné. Takže roku 1809. Ano, v knize. Upsaný. Ano. Číslo 4. Ano, Mero Quarto. Ano. Možná nebyla by to jednička. 201. 201, ano. Tak výborně, pokusili jste se s tím skvěle. Můžeme skočit dále. Jo, pozor, ještě máte nahoře jedno slovo. Jo, to jsme četli, takhle to. Ano. To je nějaký klik. Jo, ale pozor, nebylo to právě, abych řekla, že tam je právně. Říkám právě. Jo, dobrý, tak to jsem špatně slyšela. Takže částku jsme přečetli. Ano. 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 Na kterou už to sumu. Na kterou už to sumu. Ano. On kupující, dále máme. Hned, ano. Složil, výborně. A zaplatil, ano. 659, pozor, složil a 30 krejcarů. A nahoře ta zkrátka ještě k tomu si pardon. 3100 florin a no. Rejnský, no. Jo, to je Rejn jako Rejnských, ano. Právně. Ano. No právní. Nějaká tečka, Právně ne, to vidím. 6. Ano. Ano, 50. Ano. Není to opravdu pravdy, že to jako, že to vyjmenovává jako složně. Mně se tam zdá teda, že to vidím jako právně. Já vidím vlastně pravý, protože jako říkám, že a teď přepisuje to číslo. To se má málo hloučků. Vypadá to jako imo. Tak třeba a typu slovy, tady to vyjmenovává číslo. Takže máme 650. 50. Ano. 3. 3, ano. Ano. 30 krejcarů. Ano. Na kterou už to sumu. Ano. A co s tou sumou udělali? Složenou, výborně. Zase, ano. Náležitě, výborně. Kvitíruje, ano, jako potvrzuje. Řekli jsme si, že kvitance je nějaký vyrovnání závazků, tak tady to potvrzují. Ostatní, ano. Peníze. Ano. Cena. Ano. Následovně. Spíš jako následovně. Způsobem. Vykazují, ano, vykazují. A teď komu se co bude dávat. Ano, Franci Jelínkovi. Tohle vynecháme. Půjdeme na částku.
Ano. No tak Matějovi, Královi, ano. Ano. Josefovi Javorskému, ano. Marie Javorské, ano. Javorské tady, Javorské. Tak a teď tu nemáme jméno, aby vás to nemátlo z další. Nebo ještě máme, my jsme nepřečetli. Jo, ještě máme. Jo, už to vidím. Dorothy Javorské, ano. Ano. A teď tu nemáme jména. Ano, Kolínecké obci. Kolínecké, ano, obci. Ano. Vítkové, ano, Vítkové. A nebo to nebude Jílko, možná Jílkové, Jílkové. Je to Lordy. Ano. Ano. Belhartickému, ano. Vypadá, že ano. Ano. Sušickému. Ondřejovi, ano. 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 Tak pozor, tady už zase není jméno. Ano. Ano. A teď tady máme. To je to jiné slovo pro úrok, ale budeme trošku. Taky se to používá v češtině. Interes, přesně tak, jako zájem a tady mluvíme o úroku. Takže v tom zadržení interes. Tak můžeme dál? Ano. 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 A kam? Ano. Ano, Hlavňovic. Ano. Já nevím, jestli to nebylo spíš dělat, co myslíš, jo? Sice jinak trošku napsaný, ale mně se zdá, že by to bylo jako Lidlovej. Kolo úplně možná jo, ale pak by to tam hodně obkroužil. Já si myslím, že on začal psát něco jiného. A pak tady začal právě. Opravil na jiný písmeno. Až to tam má tu příšku. Jo. To si právě myslím, že začal psát něco úplně jiného. Pozdíme Martinu Dolejšímu, to by byla nějaká Vypadá. Tady mně přijde, že právě že tam to dovidím a z toho Dčka potom takhle jde jako nahoru tak, který je tam navíc, jo. Jo, že tam, nevím. Tady těžko to tam je to dole Jo. ten podlouček a to příško, jako. Jo, já tam právě vidím úplně to do, a potom jako, že to do tu smyčku dole protáhl ze záhadního důvodu mi přijde nahoru. No, rozhodně to do. Jako takhle ještě by to mohlo být To taky. sudovej. Takže jedno z toho. Tady vidíte, že paleografie je kolektivní práce. Každý vidí něco jiného, i včetně našich vyučujících často. Nejhorší je, že jakmile jedno to tam vidíte, tak Oni se tam můžete zbavit. Jo, jak vám někdo řekne, že to tam vidí, tak vy to tam potom vidíte opravdu. Takže když po někom budete chtít, aby vám něco přečetl, tak neříkejte, co tam vidíte. Takže tam přijde vám a řekne to samý. A kam? Ano. Do Nožev. Ano, do Nožev.
Ano, Martin Důležší. Bývalý. Výborně, bývalý. Vrchnosti. Vrchnosti, ano. Plánu. Ano. Teď jsme krásně zase změnili písmo na nádherný, ano. Hradeckýmu, ano. Sedlákovi, výborně. Hořejšímu, skvělé. Jaro. Tady prostě žijeme. Jo, tady je Ečko. Prodávajícímu, ano. Ještě. Ano. Jo. A zase suma tady máme, ano, číslovku a preferring, tak zkusíme číst dále. Naproti tomu, ano. Tady vás to máte, vypadá to jako tečka, není to tečka, jo, je to nedokončené písmeno. Ale, přesně. Ano, on. Kupující, výborně. Má dobírání. Ano. Má dobírání, ano, za. Ano. Ano, tam to vypadá, že ano. Jako koržínkem, ano, kořínkem. Já tam vidím kořínkem. Ano. Zdejší. Na zdejším statku. Ano. Peníze. Ano. Ano. Vždycky, přesně tak, vždy, co z, vždycky. Má na ně vždycky právo. Se, ano. Hlasy, výborně. Skvěle vám to jde. A ano. Vy, skvělé. Pak je zetko. Vyzvihnout, ano. Nebo vyzvihnout. Tak. Sekundo, výborně. Tak tady máme teď to B, ano, by on. Fungující. Jaký dluhy? Ne kapitály, ano. A co s nimi? Pozor, nenechte se nácet. Jo, vyplácet. Jo, ono tam to vypadá, že je tečka nad tím, ale je to vyplácet. Vyplácet musí. Ano. V tomto kontraktu, skvělé. Ano, vykazujou, přesně tak. Tak jednoho. Každého, ano. Jo, věřitelé, jo, tam nebude zase ičko, jo, tam věřitelé. Věřitelé. Ano. Vyplatit musí, ano. A to sice. Ano. Ano. Pozor, první písmeno. Prosím? Jo, tam je, jako třetí je G. Já tam vidím jako nejdíle, nebo nejdále. Po, ano. Čtvrtletní, přesně napsal to zlomkem a pak letní, po čtvrtletní. Kouzelné. Já si na to najednou vypověděl, ano. A přitom, ano. Ano. Obyčejný.
Na 5. Ano. Procento, přesně tak. Na 5%. Zvláštně napsané, ale je to tak. A pak cento, je přesně tak, je to jak na 5%. Jako. Slušně. Slušně, ano. Vy. Ano. Vyplácet. Vyplácet, skvěle. Zavázaně. Zavázaně. Perfektní. Vidí. Ano. Ale. Pošlekletní. Ano. Vyvidí. Ano. Odpovědi. Takové. Kapitál. Přesně tak. Se, ano. Neskládají. Ano. Interes. Ano. A ne interes. Slušně. Ano. Ano. Nevyplácet. Nevyplácel. Ano. Správně. Tak to právě. Ano. No. Na. To je má. Ano, má. Má tady, ten bude má. Jo, tam jeden soubožně má, jeden. Každý. Věřitel, ano. Na ten. Ano. Dům. Na ten dům, pozor. Ano, a zase s káčkem, jo. Glum, tedy glum. Ty. Správně. Ano, správně. Správný tady je, tam je ječka. Správný, a teď? Exekaví. Tady spíš jako to bude jako exekucí. Se mi zdá. Co tam vidíš si? Správný exekucí. Nevypadá, ne? Já to domýšlím. Ono zase představilo humanistického písma, proto se vám to nezdá, ono to vypadá koherentní, ale podle mě už je to humanistický účko, jo? Ale opravdu spíš domýšlím. Je to exekuce, že jo, s exekucí. Jo, tady máte zase jiný typ písma. Zase je to z té latiny, takže opustil kurent a přišli jsme do humanistického písma a vracíme se do kurentu. Tak, první písmeno. Mohlo být. Stoupiti. Stoupiti. Co to se naplňuje? Stoupiti. A to, ano. Vše, ano. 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 Takový dlouhý. A řeknout. Ano, a utraty. Zaplatiti. Mocti, jo, moc z, T a Jčko, mocti, bude, ano. A takže, takovou, ano, žádné, ano, ráno, ano, ano, já se zeptám, máme 7 hodin. Chcete ještě kousek přečíst? A tady ty přípisky to jsou teda takový vývoj. Můžeme zkusit. Tak já se na něj naběhnu. Nevidím. Jak jsem se k ním ještě nedostala, vydržte. No, ale je to na té předchozí stránce, to jsem dělala to vypadalo. Ale já jsem se někde zbudila. Já v tom děkuji. Děkuji. No to ne, to bude spíš sesi. Sesi. Sesi jako usnesení. Sesi. A teď máme jenom 2 písmena. Od. Sesi od. Máme teď jméno a měli jsme ho tady několikrát France. A jakého? Jelinka, perfektní. Na 300. Na 300, ano. Na 300 korunů, ano.
A teď je to předložka a podstatné jméno. Takže první písmeno Kruce, výborně. Kruce Marii. Ano, Kruce Marii. Je. Ne. Ne. Drhovej. Jo? No je to hodně špatně vidět, ale Marii Dr a na druhém řádku máte ho a vek. Takže drhovej. Ano, v. Dneska máme gruntovní. Ano, takže v knize. Numero, ano, číslo. 4, skvělé. Perfektní. Tak, tady. Na listu, ano. To vypadá jak 06 tam je. Bude 200, na 206 asi ne. Možná 606. Ona tam není dokončený dole toho bříška, no to asi bude teď 606. Kvitanci, výborně. Ano. Od Matesa, přesně tak. Jakého Matesa? Vyplaceno, ano. Tady máme zase sesy, ano. Na. Ano. Od Matesa, zase, ano. Ano. Kruce, ano. Ano. A tady už je to krásně vidět. Drhovej, tady už to spojili. V knize, ano. Ano, na listu 205, přesně tak. Tak. Chci říct úplně, co tam vidím, abyste to neviděli taky. Já tam vidím taky. A onek, já to vidím taky. No, ne, vidíme to stejně. K, ano. Ano. Tak tady máme. P, ano, jako pana. A jakého? Gottlieba, ano. Dlužen, skvělé. Ne, dlužné, pardon, dlužné. Ano. Ano. Vidím tam jedno slovo, co tam určitě není. Jsem si taky myslela, ale... Já si myslím, že to bylo. Jo. Já si myslím, že No to bude podle. Ale já jsem tam viděla první, taky se jako první jsem tam četla jako sábla, takže to jsem vám to radši neřekla. ne, já si Podle to bude. Určitě. Protože je to podle zase toho té knihy a tak. V knize. Ano, v knize. Ano. A jistý, ano. Ano. Listem, ano. 104. Ano, listem 104. Vtělem, přesně tak. Přípisky jsou nepříjemné. Kvitance, ano. Podem, tam vidím. Ano, 1809 a ano, ten závazek byl vyplacen. Tak, no, přituhuje, ano.
písařů se unavili, hlavně taky ty přítisky úplně všechny nemusely vznikat ve stejnou dobu. Jo. Tady vyrovnáváme nějaké ty závazky. Já Jo. myslím, že tady je hezky vidět různý různé těch písařů, ať už u těch jmén, tak Jo, a ona opravdu čím jako mladší písemnost, tím je to větší individualizace písařských rukou a čím, jako vždycky říkám, mladší a v dnešní době, tak tím víc škrábeme. Určitě, když se podíváte na svůj rukopis, tak mi dáte za pravdu. Tak. Vyplaceno, ano. Do. A je to rozdělené slovo, když ho nemá označené. Ano? Ano. Ano. A částka jenom? Ano. Zase máme jiný přípisek. Kvitance, ano. Máme jméno. Ano. Od Josefa, ano. Ano. To by mohlo být. Jo, no tam potom chybí za tím Rkem, ale bude to. No. No. Ale se tam dostane. A od, ano. Jana. Ano. Javorský. Ano. Ano. Suma, ano. Nevidím ten konec písmena. Sumě. Mohlo být. Tak, 49. 49 tam vidím, ano. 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 No. Jo, numero 5. Jo. Numero 5 na Rizomskos. Aha, taky jsem vyplaceno, vyřešeno, no. To vypadá. No ty kopie, takže SS. Ne, že to numero 9. Jo, takhle. To taky mohlo být. Jo, vidíte, tak. krásnou. Ano, pedagogický úspěch. Naše večery se vyplácí. Ne, je to numero 5. Je to numero 5, ano. My už to nejdůžíme. Já už bych navrhovala to pomalu. Já myslím, že už končí, že už tam není žádný další přípisek. Ano, na listu 108. Ano, v pátek večera už došly síly. Tak my vám moc děkujeme. A zeptáme se, máte k tomu ještě nějaké dotazy na nás? Určitě, no. Dělejte. No nějaké připomínky? Vítáme cokoliv. Za jediné, co nemůžeme, je nefunkční technika. To se tu stává. Tak. To mi připomíná výsledky na Klasické materiály jsou diska, jsou tam i různé materiály, těch zkratka. Případně i k těm pravidlům předpisům. Za 14 dní, tak to bude už laděné vánoční setkání, takové, receptu právě moc není, protože by vybouchala paní profesorka Kovářová, která mě měla poslat, takže budeme mít chodkovské jídelníčky a přečteme si o dárcích, kteří dostávali velmi chodkové a nějaké zápisy z deníku, jak tehdy probíhaly Vánoce. Tak krásná. To je krásná náhrada.